Takže já jsem Eva Šimková, v podstatě od roku 1997 dělala takové hospodářství v našem městě, takže jsem do toho v podstatě od prvopočátku, v podstatě mi ctí, že teda jsme byli vybráni společnosti Arnika a vlastně pozváni na seminář, abychom se s vámi v podstatě podělili o naše zkušenosti. V podstatě hodně se snažíme právě věnovat komunikaci i prevenci vzniku odpadů. Kdo v podstatě neví, tak budu právě na Labem, se nachází v Pravovarském kraji, máme 15 tisíc obyvatel a vlastně všechno asi znáte díky naší zoologické zahradě. Tak to bylo tak na úvod. V podstatě, jaký máme systém výběru, abyste věděli, takže dá se říct, obdobný v podstatě jako ostatní města. Nejdříve jsme začínali právě v tom roce 98 s Bělým dvorem. Postupně jsme přidávali kontejnery na ten papír, skla, plastu. Zaváděli jsme mobilní svozy odpadů. Bělý dvůr se postupem času stal i místem zpětného odběru, ať už elektrozařízení baterií, v poslední době pneumatik. V podstatě v našem městě jsme provozili RIF centrum, které teda neprovozuje město, ale provozuje ho nezisková organizace. Tady je jenom takový vyšší popis. Ten systém je na vyhlášku města. V podstatě, co je v našem městě zajímavé, že jsme nikdy neměli u nás poplatek takzvaný na hlavu. Vždycky jsme se vlastně snažili jít tou cestou, aby občani byli vlastně i ekonomicky motivováni k tomu odpadu produkovat co nejméně. Takže v prvou počátku jsme měli smlouvy, jelikož ty smlouvy nebyly příliš vymahatelné, tak potom jsme přešli na poplatek podle paragrafu 17a zákona o odpadech a vlastně po té, co došlo zase k další změně legislativy, tak byl zaveden místní poplatek za odkládání komunálního odpadu z nemovité věci podle kapacity shromažďovacích prostředků. A vzhledem k tomu, že jsme měli pocit, že ten minimální objem 60 litrů na občana a měsíc je pro naše město příliš vysoký, protože jsme měli pocit, že spousta lidí z toho zpětného komunálního odpadu pokud prostě třídí, kompostuje a vlastně myslí na to předcházení vzniku odpadu, takže toho odpadu tolik nevytvoří, tak jsme ten minimální objem stanovili na 20 litrů na občana měsíc. Takže tímhletím způsobem se vlastně snažíme, aby v našem městě vznikalo těch směsných komunálních odpadů co nejméně. Tady jenom tak nějak, jak to vypadá ty sběrné nádoby. Vidíte tam i hnědé nádoby na bioodpad. Ty jsme ale zaváděli, dá se říct, o hodně později než domácí kompostování. Takže spoustu lidí jsme vlastně radši naučili kompostovat, protože zastáváme ten názor, že v podstatě pouze ten odpad, který vůbec nevznikne, dostane se do toho systému města, tak vlastně město nestojí žádné peníze, v podstatě nejsou s ním žádné problémy. V pilotní části města máme vlastně i krytlový sběr na papír, plasty, nádobí, kartony, kovy a textil. Tady ta pilotní část zahrnuje zhruba 1000 obyvatel. V podstatě ten pilotní projekt, když jsme vyhodnotili, tak jsme dostali závěru, že výrazně vlastně jakoby zlepší to třídění, ale na druhou stranu zase je pro nás ekonomicky náročnější, takže v současné době ho stále teda provozujeme jenom v té pilotní části, protože tam jsme o to ty lidi nechtěli připravit. Uvažujeme nějakým způsobem o tom systému door-to-door, ale zatím ještě v podstatě jsme k němu teda taky nepřistoupili. Uvidíme do budoucna. Určitě i tam, kde máme ten pilotní projekt, tak vlastně máme zachovány kontejnery barevné, takže je to jenom takový jakoby bonus navíc. Tady nějaké vlastně potečky z
toho, jak ten pilotní projekt jsme vlastně zaváděli. Na všechny ty tyhle jsme vlastně vytvořili čárkové kódy, které nám v podstatě neslouží k žádným slevám, ale jenom slouží k tomu, abychom měli nějakou tu jistotu, že vlastně ty lidi budou dávat třeba ten směsný komunální odpad, ale aby nám zajistili vlastně nějakou tu lepší čistotu, což musím říct, že opravdu tyhle ty pytle, tam je ten vlastně odpad opravdu důsledně vytříděný a jak to je adresné, tak bez nějakých vlastně negativních příměsí. Tady už je vidět zase, jak se pytle přebírají, váží a tak. Potom se už od roku 2006 věnujeme podpoře domácího kompostování, protože, jak už jsem říkala, vlastně naším cílem je vlastně snížit to skládkování těch biodegradovatelných odpadů a samozřejmě zajistit určitý úspory na ten systém odpadového hospodářství. Veškeré kompostéry jsme vlastně pořizovali dotací, využívali jsme dotace jak od Královéhradeckého kraje, tak z operačního programu životní prostředí. Zpočátku jsme lidem nabízeli 4 typy kompostérů, vlastně plastový menší, větší a dřevěný také menší a větší. Postupem času jsme přešli právě k tomu, aby na těch odpadů vznikalo co nejméně. I že teda jsme zrušili ty plastový kompostéry a používáme jenom ty kompostéry dřevěný, protože jsme zjistili, že ten dřevěný kompostér vydrží v podstatě stejnou dobu jako ten plastový, ale když ten dřevěný kompostér doslouží, tak v podstatě zase nějakým způsobem sám sníje, nebo není to pro tu přírodu taková zátěž, jako když doslouží ten plastový kompostér a ta recyklace toho plastu, který je znečištěný vlastně tím kompostem, už je podle našeho názoru v podstatě jakoby obtížná, takže právě používáme ty kompostéry dřevěné a vlastně je to i tak, že vlastně máme tam myšlenku, že podporujeme místní firmy, takže vzhledem k tomu, že to je veřejná zakázka malého rozsahu, tak oslovujeme pouze místní firmy a oni nám vlastně v zimě, když nemají třeba práce, že na stavbách a tak nám ty kompostéry vlastně zase jim vyrábějí za daleko lepší cenu. V podstatě lidé u nás kompostují nejenom v rodinných domcích, ale i v bytových domech. Tady zase v podstatě určitě známe výhody domácího kompostování a vlastně, co také děláme, je, tak půjčujeme lidem štěpkovače, aby si mohli sami zkompostovat i ty větve z prořezů stromů a keřů. My jsme nakoupili celkem vlastně 40 štěpkovačů, asi 10 nám jich odešlo, ale takových 30 jich pořád máme. A půjčujeme je v technických službách města vlastně občanům zdarma. Takže tady v ekonomice, v podstatě vzhledem k tomu, že využíváme ty granty od Královéhradeckého kraje nebo dotace z operačního programu životního prostředí, tak ten podíl města tam není příliš veliký, takže jsme si vypočítali, že když my v podstatě podpoříme toto domácí kompostování, tak už za jeden jediný rok se nám vlastně ty vynaložené náklady, které my dáme do těch kompostérů, jsou schopny vrátit. Tady vidíte, jak kompostujeme. Vidíte, že vlastně v bytových domů mají právě za zítkou, před zítkou jsou nádoby na komunální odpady a za zítkou mají kompostér. Aby fungovalo to kompostování u těch bytových domů, tak tam je teda z naší zkušenosti potřeba, aby tam byl nějaký člověk, který je v podstatě nadšený, že se o to bude starat. Ale pokud se v tom bytovém družstvu třeba najde nějaký nadšený důchodce, který to vezme za své, tak je to v podstatě fajn a opravdu jako funguje to výborně. Konkrétně, jak tady vidíte ten bytový dům, tak tam dříve začínali s 3 velkými kontejnery na směsný komunální odpad. Potom, když jsme jim poskytli do větší blízkosti nádoby na tříděné odpady, tak jim stačili 2 kontejnery a potom se začali kompostovat. Tak už jim stačí pouze jeden jediný kontejner na směsný komunální odpad. Takže v podstatě dostali se na třetinu a zároveň ti ušetří několik tisíc korun vlastně za ten rok. Tak, tady potom další
vlastně k prevenci vzniku odpadu máme v našem městě RIF centrum, to funguje od roku 2019, vlastně provozuje ho nezisková organizace a zase na vlastně pořízení nějakých těch buněk přispěl operační program životní prostředí. V podstatě, co můžu říct, ty zkušenosti toho RIUS centra, tak je velký zájem o to využití, ale problém je se skladovacími prostory, protože přece jenom, když se získaly ty dvě buňky, tak tam se toho moc nevejde. V podstatě v letošním roce poskytlo i město nějakou velkou halu, jenom to je zase hala, která je v špatném technickém stavu, takže tam teda bohužel došlo k tomu, že tam vlezli nějací bezdomovci a bohužel teda tam došlo k požáru, že to tam prostě, zapálili. Jinak tu službu RIF centra je v našem městě velký zájem, ale v případě, že ty věci jsou v podstatě zadarmo. No, vlastně nástří se z našeho RIF centra se vybavilo spousta třeba domácností. Teďka, jak přišli ukrajinští uprchlíci, tak ty o to měli velký zájem, dokonce se i podílejí právě na nějakých těch pracech, že třeba zase pomáhají třeba ty věci svážit, nakládat a tak zase jít jakoby výměnou za to, že si tam koupí nějaký ten nábytek a vybavit si tím svoji domácnost. Tady máte nějaké právě fotečky, jak to naše RIF centrum teda vypadá. Dělaly se i nějaké takové právě bazary právě před tím RIF centrem. Takže ty věci se potom, aby byly přehlednější, vlastně vydali ven a lidi zase mohli vlastně přijít a za nějaký opravdu symbolický peníz něco si pořídit. V podstatě potom se intenzivně věnujeme propagaci systému třídění odpadů i prevenci třídění nebo i prevenci vzniku odpadů. Takže informace se snažíme poskytovat místním tisku na webových stránkách města, na webových plochách. Vydali jsme vlastní pexes o třídění odpadů ve Hoře Králové nad Labem. Udělali jsme odpadovou zastávku práce na ručné stezky. Děláme odpadové stanoviště v rámci akce Stezka vlastního moudra. Vydali jsme návod pro třídění komunálního odpadu, vlastně uspořádali jsme muzeum a výstavu, tam s nimi máme vše o třídění odpadu v našem městě a vlastně od roku 2011 vydáváme pravidelné odpadové kalendáře. Tak potom máme i aplikaci hlášení závad, takže zase je potřeba, aby když něco třeba nefunguje, tak abychom tu informaci od občanů včas věděli a mohli na to zase včas zareagovat. Takže ta je pro občany taková asi jednoduchá, když někde je třeba překlenění kontejner nebo nějaký nepožáry, tak oni tam mohou přes tu aplikaci nahlásit a my zase už víme, kde a co, jak můžeme řešit. Co se týče vlastně zaplněnosti nádob, tak na nádoby jsme nalepili samolepky s telefonním číslem na svozovou společnost, protože právě kontejnery na kovové odpady a na sklo sváží místní sběrna, která je vlastně schopná velice rychle reagovat, když máme informaci, že je někde něco plného a vlastně zaplní se to mimo nějaké ty běžné svozové dny. A potom jsme zkoušeli i chytrá tlačítka, která vlastně, když se zmáčkli, tak zase jí se ve sběrně viděli, že kontejnery nějakým způsobem zaplněný. Potom spolupracujeme se školami, jak jsem tam vlastně už říkala, tak děláme odpadové stanoviště v rámci akce Stezka vlastního moudra. Je to taková akce, kam vlastně pozveme děti ze škol a je tam spousta zastávek. Zastávky jsou věnovány třeba vlastně myslivosti, rybářství, botanice, dendrologii a právě jedna z těch zastávek je i věnovaná právě třídění odpadů i prevenci odpadů, takže děti tam nejdříve dostanou nějaký výklad, nějaká teoretická část a potom vlastně podle věku buď to mají za úkol najít vlastně nějaký ten odpad, který jsme tam předtím rozmístili a správně ho zatřídit, nebo zase máme ještě třeba i hru na firmy, kde dostanou vylosujou si kartičku, jakou jsou třeba firma, takže třeba když někdo vylosuje tam příklad výroba zimní bund a spacáků,
tak ví, že má prostě najít petlánek, která vlastně zase může být surovinou pro tuto výrobu. V podstatě máme tam zřízen i vlastně takový zbytek odpadků, aby zase děti viděli, jak vlastně má, jak dlouho ten odpad, když to zůstane v přírodě, tak jak dlouho tam zůstane, když by to neuklidilo. Tady vidíte ukázku, vlastně jak vypadá naše odpadová zastávka zase na jedné naučné sestce, takže zase tam máme vlastně nápady na odpady, to znamená, že nejlepší je samozřejmě předcházet vzniku odpadů, takže tam jsou různé nápady, potom samozřejmě, když nějaký odpad vznikne, tak je ho vytřídit a nejhorší, že je skládkování. U té popelnice vidíte, jak v hodnosti těch objemových procentech vlastně, jak naše městy dopadly rozbory těch směsných komunálních odpadů, takže zase lidi se tam mohou zamyslet nad tím, jak vlastně, co by se dalo ještě zlepšit. No a nahoře ten komiks, ten zase byl vytvořen vlastně ve spolupráci s místními dětmi a tam zase vysvětlujeme, proč vlastně je lepší produkovat těch odpadů méně a proč vůbec nejhorší je to tady spalovat. V rámci propagace vlastně spolupracujeme se školami i třeba v rámci akce Uklidíme Česko a zase i v rámci této akce se snažíme vždycky vysvětlovat vlastně to správné třídění odpadů a ten sběr probíhá tak, že nejenom se ty odpady sbírají, ale vlastně přitom se i třídí, takže nejvíce je třeba pomáhat vždycky nějakých petlahvých, takže právě třeba ty plasty určitě vždycky třídíme samozřejmě do žlutých pytlů. V podstatě věříme, že tenhle ten úklid má i výchovný efekt, že vlastně děti, které stráví několik hodin úklidem odpadků, tak už ty odpadky v přírodě vyhazovat nebudou. Tak tady vidíte třeba právě, jak vypadala ta naše výstava o třídění odpadů. Takže zase v muzeu jsme z vitrínek udělali takové kontejnery, kde vlastně ty dolní části bylo, jak se odpady, které odpady třeba do toho konkrétního kontejneru patří a v té hořední části, které odpady tam nepatří, takže lidi viděli, že třeba stavební plasty, které jsou z PVC, do toho kontejneru nepatří. Zase jsme tam měli ty naše krabice na třídění odpadů, takže děti si tam mohli se sbírat odpady a správně zatřídit, no, aby vlastně všichni viděli, že to třídění odpadů má nějaký smysl, tak tam máme i vlastně ukázku těch recyklovaných výrobků. Tak a potom odpadový kalendář, v tom se vlastně snažíme lidem poskytovat nějaké celé informace, ať už o prevenci vzniku, tak o nakládání s komunálními odpady. V podstatě nějaké jsem vzala na ukázku, takže kdyby někdo chtěl, tak si můžete vzít. V podstatě ten odpadový kalendář vydáváme od roku 2011 a lidi už na něho čekají, mají tam v podstatě veškeré informace, kdy budou jaké schůzy, kdy je třeba v kterým týdnu probíhá měsíční stok odpadů, v kterém týdnu probíhají třeba schůzy bioodpadů, takže lidi už nevolají, neptají se nás, ale vlastně nějakým způsobem už na ty informace čekají. Vlastně ten kalendář měl za cíl oslovit nejenom vlastně ty lidi, kteří už o tom třídění něco vědí, ale i ty lidi, kteří zatím to třídění odmítali. Takže jsme udělali výtvarnou soutěž a na ty výtvarné soutěži se podílejí místní školy. A vzhledem k tomu, že nejsme příliš velký město, tak dá se říct, že vlastně každý skoro zná někoho, kdo vlastně tam má vzít nějaké to dítko, které nakreslil ten obrázek. Takže ty lidi si ten kalendář opravdu jako vystavují, používají ho a dostanou ho zdarma. Takže spousta lidí už čeká, jak ten kalendář dostane. A vlastně pod Prahově se vždycky dozvídají, jaká bude odpadová akce a i to, jak vlastně správně s odpady vlastně nakládat. Ten školní kalendář vlastně vydává pod nákladu vlastně 100 000 kusů, takže dáváme ho jednak do domácností zdarma a potom ho vlastně také dáváme do škol, kde slouží i jakoby taková ta pomůcka pro tu ekologickou výchovu. Takže tady vidíte zase ještě další stránku, jak ten odpadový kalendář vypadá. Tady třeba zase vysvětlujeme
lidem, že polepovky je potřeba také u nich vlastně zmenšovat objem, což teda teďka se možná samozřejmě se zároveň systémem všechno změní, ale do kamice vlastně polepovky dávají do kontejneru, tak chceme, aby vlastně ten objem byl co nejmenší a co nejvíce se jich tam vyšlo. Tak tady jsou nějaké ty náklady, takže když jsme začínali s tím kalendářem, tak následně ten kalendář vyšel zhruba na 20 korun. Dneska teda už bohužel jsme s těma cenama trošičku jinde, takže je květnen rok 2023, kde to jsou náklady na obchodový kalendář na rok 2024, kde samozřejmě jsme ho vyrábrali v roce 2023, tak tam už ty náklady podstatně narostly. A nějakých 28 korun na ten tisk a grafické práce a potom tam vlastně narostla i ta částka na ten rozmasla, teda narostla hodně, tam v tom roce 2018, když jsme měli 3,50, ale to nám to právě roznášla nezisková organizace, potom jak tam je ten výrazný nárůst, tak to nám to začala roznášet Česká pošta. Tak, tady máme ukázku zdrojů financování, takže samozřejmě všeho se snažíme, aby toto město přišlo na co nejméně peněz, takže se snažíme využívat různé granty, dotace, takže právě třeba na ten odpadový kalendář jsme získávali finanční příspěvky nebo získáváme od Asekoru, Ekokomu a potom vlastně nám přispívají i veškeré ty odpadové firmy, které našem regionu podstatně nějakým způsobem operují. Tak jinak tady jenom prostě jenom pro informaci, jaké používáme zdroje financování, v podstatě využíváme hodně dotací z operačního programu životního prostředí, díky nim jsme právě zakoupili veškeré ty hnědé nádoby na bioodpad, v případě kompostéry. A na takové ty menší projekty, tak tam nám zase přispívá třeba Kravelecký kraj. A samozřejmě maximální míře využíváme i nějakou tu podporu od dalších kolektivních systémů, které nám třeba aspoň mohou nabídnout nějaké odměny pro děti a další věci. Tak tady zase je ta ekonomika. V podstatě do nějakého toho roku 2018 jsme měli ten vlastně sběr těch využitelných odpadů, včetně propagace, díky Ekokomu samofinancovatelný. Potom v roce 2020 bohužel teda došlo na krizi na trhu druhotných surovin a potom následovala vlastně ta vysoká inflace. Takže v současné době už teda ten systém úplně samofinancovatelný není. Nicméně stejně díky příspěvku Ekokomu je pro nás daleko vlastně výhodnější, když ty odpady jsou vytříděny, než když ty odpady skončí na skládce. Takže to je asi tak všechno. Samozřejmě, kdybyste se někdo chtěl něco zeptat, tak vám ráda odpovím. Jestli ne, tak děkuji za pozornost.